v obecné rozpravě. Využiji chvilky pro omluvu. Paní poslankyně Langšádlová od 16:30 z pracovních důvodů. Máte slovo, pane poslanče. Vážený pane místopředsedo, vážení členové vlády, kolegyně, kolegové, já bych vás rád seznámil s pozměňovacím návrhem, který předkládám s kolegy Michalem Kučerou, Petrem Letochou a s kolegyněmi Janou Bačíkovou a Olgou Richterovou. My se v tomto pozměňovacím návrhu vracíme k problematice náhrady za ztrátu na výdělku u osob po pracovních úrazech a u chorob z povolání. Možná se někteří vzpomínáte, že jsme tuto problematiku tady řešili jak v minulém, tak dokonce i v předminulém volebním období. Ale bohužel ta poslanecká novela, kterou jsem podával s kolegou Josefem Hájkem z ANO už někdy v roce 2017, ani ta pozdější novela nepřinesla úplně ten kýžený efekt, protože pojišťovny nadále postupují nejednotně a ti lidé, kteří jsou vlastně poškozeni tím pracovním úrazem nebo chorobou z povolání, tak si stěžují na určité diskriminační prvky a vlastně i demotivaci k tomu, aby pokud mají nějakou zbytkovou pracovní schopnost, tak aby ji využívali. Já to maličko vysvětlím. Existuje takzvané ustanovení o stop výdělku, které fakticky znamená, že když člověk, který je evidován na úřadu práce právě protože je po úrazu z povolání nebo má chorobu z povolání a má ještě nějakou zbytkovou pracovní schopnost, najde si zaměstnání odpovídající té jeho pracovní a zdravotní způsobilosti, nějakou dobu pracuje, ale následně to zaměstnání ztratí většinou z důvodu toho, že se buď stane přebytečný, anebo že už mu to zdravotní stav neumožňuje a opět se vrací na úřad práce, tak je pak tím fenoménem nebo tím ustanovením o stop výdělku v mnohých případech poškozen. Druhá věc je, že lidé, kteří jsou na úřadu práce nebo jsou evidováni na úřadu práce, tak jsou vlastně byti i tím, když dochází k častějšímu navyšování minimální mzdy, tak jim reálně se ta vyplácená renta snižuje. Protože přestože dochází pravidelně k její valorizaci, tak pokud, jako se to stalo v posledních letech, dochází k častějšímu navyšování minimální mzdy, tak ta valorizace těch náhrad tomu neodpovídá. Proto jsme v tom uplynulém roce podnikli celou řadu jednání a děkuji panu ministrovi, že za MPSV se jich účastnil. Také děkuji zástupcům Ministerstva průmyslu a obchodu i obou pojišťoven, které odškodňují tyto případy. A také děkuji zástupcům poškozených, z nichž největší skupinu tvoří horníci, ale jsou to i další skupiny obyvatel, které jsou takto poškozeni, že se účastnili těch jednání a nakonec z těch jednání vyplnul návrh, který dnes předkládáme. A já pevně věřím, že konečně vnese do tohoto doposud jako velmi nejasného systému pořádek a že tím zrušením toho ustanovení o stop výdělku a dalšími návaznými změnami skutečně ti lidé budou už odškodňováni pokud možno spravedlivě. Je potřeba říci, že je tam i ustanovení o tom, že se to vždycky bude počítat pro toho člověka tak, aby to pro něj bylo výhodnější, protože ta škála těch případů je poměrně široká a neexistuje úplně univerzální způsob, jakým způsobem to vypočítat, ale toto ustanovení, které dneska, pokud ho přijmeme, tedy které dneska načítáme a pokud ho přijmeme ve třetím čtení, by měla zpřehlednit ten doposud nepřehledný systém a také by měl sjednotit přístup obou pojišťoven. Takže budu vám vděčný za podporu ve třetím čtení a děkuji vám za pozornost. A možná ještě krátce k pozměňovacímu návrhu, který zde představil ze skupinu poslanců kolega Tom Filip. My jsme se ještě domlouvali, je tam ještě jedno důležité ustanovení, to volno před složením atestační zkoušky se bude týkat jak lékařů, farmaceutů, ale také se bude týkat nelékařských profesí v délce 5 dnů. Tolik jenom na doplnění. Já děkuji, pane poslanče.